Ahoj, dobrý den. Hezký, dobrý den, zdraví vás Kutilovi. My jsme si tady se Zlatíčkem vyrazili k Piskáčkovi, přátelé. Že potřebujeme nakoupit něco na terasu a hlavně se připravit... Na Halloween. Na Halloween, ano. Tak se pojďme podívat vnitř, co tam všechno mají. Přátelé, podařilo se nám tady odchytit paní Zuzanu Zápotockou, šéfou celé téhle prodejny. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás. Dobrý den. Zuzanko, co si u vás všechno můžeme koupit? No, já jsem ráda, že jste zavítali k nám. A u nás my máme široký záběr různého zboží. Jednak jsou to umělé kvítka, jednak jsou to keramické obaly a květináče. Když se podíváme na zahradu, i velký zahradní květináče. Dalším artiklem jsou proutí, různé dekorace, věnce, košíky, no a pak dekorativní zboží v podobě svíček, pak máme široký záběr skleněných váz a skleněných obalů, skleničky. No a v neposlední řadě i malý bytový doplňky, jako jsou třeba rohože a prostírání a takový podobný věci k tomu. Mm-hmm. My jsme si dneska sem přišli na doporučení nakoupit výzdobu na Halloween. Ano. Máte třeba i dekoraci pro jiné období? Ano, máme, začíná to u nás jarem, tak jako jarní období, to jsou jarní kvítka a jarní keramické obaly, pak se to přehoupne do léta, v létě je to taková jakoby chuť pelargonii, pivoněk, lilií, no a pak se přehoupne na podzimu a na podzim máme taky široký záběr, jednak poslední dobou se u nás v Česku slaví jakoby Halloween, protože je tady hodně zahraničních firem, takže máme dýně, keramické dýně. Tady kukám strašidýlka taky. Strašidýlka taky. Různé podzimní přízdoby, jako jsou šípky, jeřabinky, podzimní listy. Takže kdybych náhodou chtěla třeba věnec na dveře, tak jste schopni ho taky tady vyrobit? Ano, není problém. Buď si vyberete věnec, který je už hotový, anebo si vyberete jednotlivé komponenty a řeknete, chci to tak a tak, my vám to tady sestavíme, anebo to necháte úplně na nás, podle naší představy, co se nejvíc jako prodává, nebo jaký velký průměr byste chtěla a my vám to můžeme udělat. Tady jsme se na sezónu, takže ty věnce jsou vlastně i zimní, jarní. Ano. A stejně tak i jiné dekorativní věci, třeba když je, já nevím, Valentín, tak srdíčka. No, na Valentína máme srdíčka různý a medvídky se srdíčkama a svíčky se srdíčkama. Kopíšeme medvídka se srdíčkem. Všechno to, ale teď bych vám spíš doporučovala, jako si vyzdobit ten podzim a vlastně u nás v Čechách se hodně jako dodržuje tradice dušiček, tak na dušičky taky můžeme nabídnout různé chryzantémy, různé barvy, pak různé mísy z toho vysazujeme. A spoustu samozřejmě hřbitovních svíček. Když se bavíme o tradici, jak dlouho vůbec existuje tenhle obchod? No, jako firma na trhu jsme už 20 let a tenhle ten obchod je od roku 98. Ten to bych musela spočítat, takže pár let stačí teda datum a za tu dobu vlastně jsme získali širokou klientelu zákazníků tady z okolí. Jak se stavějí satelitní městečka, tak každý přijde a buď potřebuje něco na zahradu, nebo potřebuje něco do bytu, nebo potřebuje něco na výzdobu, no tak se tady zastavějí, dají tip dalším svým kamarádům a vlastně tato klientela se nám takhle rozšiřuje. To je nejlepší. Je to tady široký záběr, jak říkám, pořád se opakuju, ale i příznivé ceny. Zuzanka nám říkala při kafíčku, ještě jsme začali natáčet, vlastně jak jste úplně začínali, takový ten příběh s tím ptákem. Aha, jo, jak jsme tady, bylo pole a postavili jsme vlastně ty prodejní sklady a tady se udělala krásná prodejna, kterou jsme měli krásně nadekorovanou, jenže jsme nebyli v podvědomí, tak aby jsme se dostali do podvědomí, tak jsme si dali na štít baráku tady toho tukaně a nebylo to tady tak ještě zastavěný, tak když někdo nás hledal, tak jsme říkali, až uvidíš toho modrýho ptáka, tak to jsme my, no.
Řekněme, že jsou dneska lidi pohodlní a rádi by si objednali třeba něco z domova. Fungují u vás možnost nějakého e-shopu? Ano, máme své stránky. Jednak si je tam zboží, který je celorok, a pak obměňujeme stránky, kde dáváme vždy sezónu. Jaro, léto, podzim a Vánoce. No a teď se budou blížit vlastně Vánoce, tak veškeré zboží už tady máme a budeme se těšit, až se přijdete zase na nás podívat. My strašně rádi. Zuzanko, když vás budeme hledat na internetu, jakou máte adresu? My máme jednoduchou adresu www.keramika-piskacek.cz. Zva. No tak fajn, tak my přijedeme zase nakoupit na Vánoce. Děkujeme. Tak já se budu těšit. Moc mě těšila. Děkujeme a nashledanou. A tohle nám doporučila. Piskáček, to se budu pamatovat. Já jsem dala klíče úplně to. Do kabelky pravděpodobně. Ona je úplně dole. Tak mi to dávej, no. Takže, takhle.